Dobrý večer, tak vás zdravím znovu, trošku z jiné dálky, a to je Bahrajn, kde jsme dneska hráli Wolf Cup, samozřejmě úspěšně, takže budeme mít docela i krásný večer, delší cestu a zase se vám ozvu při dalším zápase, kdy hrajeme pohár v Kalbě. A jak je vidět, je tady taky dobrá siesta, podívejte se za mě.